Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska jsem vyrazil do zahraničí až na dálný Slovensko, abych se tady podíval na největší slovenský pump track, takže jsem na to docela zvědavý, jak to tady bude vypadat. Pojďme se na to mrknout. Oh man, Jakob Wenzel! Takže jak jsem říkal, jsem na Slovensku a tenhle ten obrovský pump track od firmy Biking se nachází v Bratislavě, konkrétně na sídlišti Petržalka. A myslím, že už na první pohled je docela dobře vidět, že je to fakt obrovský. Jsem na to hodně zvědavý, jak se tady bude jezdit. Já samozřejmě ještě nejsem úplně 100% po tom úrazu, takže dneska tady se mnou bude i Palko Hraško a pár dalších lokálů, který doufám, že mi ukážou nějaký místní skrytý liney a nějaký věci, které tady určitě mají najetý. A jsem na to fakt zvědavý, takže pojďme jezdit. Pojďme. Bojovat s větrem. Ako vždy. Ale většinou na každém pump tracku začínáme tím, že dáváme manuál na té nejdelší rovince, ale mám z toho tady trošku obavu, protože tady ta nejdelší rovinka je opravdu po celý dílce toho pump tracku, takže nejsem si úplně jistý, že budeme schopni to dát v nějakým rozumným časovým limitu. Takže to vyzkoušíme, kdo dojede dál, dáme to s Palkem. A ještě jedna věc, dneska teda docela hodně fouká, možná, že je to i slyšet v tom videu, takže to nám taky úplně nehraje do karet, takže dost výmluv a pojďme to vyzkoušet. Pojď! Ježiš! Dáš prdel! Pojď si! Nice. Hele, tak manuál jsme nějak vybojovali nakonec. A teď se půjdeme podívat na nějaký transfery. Takže Palko, doufám, že mi tady něco ukážeš. Tričko. Tady tenhle ten centrální kus mezi těma dvouma klopinkama a tou dlouhou rovinkou myslím nabízí docela dost různých transferů, tak to vyzkoušíme teďka. Některý z nich jsou docela velký, tak uvidíme, kolik se nám jich podaří vlastně tady dát. 9. To je fakt odporné, ale chcem to.
Prepare. OK, tak tady na té střední části jsme toho dali už docela dost. Tak se jdeme ještě podívat, co tady je dál. Fucking full speed Wenzel. Hele, těch transferů jsme tady našli docela dost a určitě spoustu, ještě by se toho tady dalo najít. A teďka zkusíme pojezdit tady ty tři skoky ve prostřed, které vypadají fakt hezky. Jsou taky pěkný lavice s trošku vyššíma dopadama, takže aspoň nějakých pár lajniček. Najezdili jsme toho už docela dost a pomalu se nám začíná stmívat. Ale samozřejmě jako vždycky na pump tracku mám ještě jednu povinnost a to je dát nějakýho flipa nebo mini flipa. Myslím si, že tady z téhle klopenky do toho dopadu, takovou přes tuhle spinu, by to bylo docela dobrý. Doufám, že to nebude velká rána. Takže snad tady dneska. OK, easy. Vyřešeno, miniflip, podškrtnutý, máme hotovo. A na závěr ještě takový klasický zhodnocení, ale ten pump track je tady fakt velký, ten hlavní okruh je opravdu dlouhý. Co se týče boulí, tak jsou fakt příjemný, mají dobrý tvary, klopenky jsou pěkný. Je tady samozřejmě i ve prostřed ta line těch tří lavic, která je taky docela dobrá, dá se na nich trikovat. Takže to je super. Našli jsme tady docela hodně transferů a nějakých line a ještě určitě spoustu by se toho tady najít dalo. Takže za mě jeden rozhodně z nejlepších pump tracků na československém území zatím. A co se týče hodnocení, tak dneska 9 z 10. Takže zatím myslím, že nejlíp hodnocený pump track, na kterým jsem dělal takovýhle video. A fakt to tady stojí za to. A pokud máte možnost, tak určitě doporučuji sem zajet a podívat se na to, vyzkoušet to na vlastní kůži. Tak jo, hele, to už je pro dnešek úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!